Tak protože je mi to sympatický člověk, Jan Kraus. Tak mě kontaktovali jeho dramaturgové, kteří se snažili dát asi nějaký materiál mu dohromady, nevím nakolik, co o mě ví, a tak úplně moc představu nemám, no, nevím. Říkám si, že nevím. Ty brďo, to bych asi měl a teď by to bylo dobré nějakou vypálit. Co bych se ho zeptal? Mě by docela zajímalo, že ona točila ten film celovečerní, Městečko, ne, nebo jak se to jmenovalo. A vlastně u toho tak jako odešel úplně, jestli to není nějaká, to by mě docela zajímalo, jestli ještě něco chystá, nebo proč to, co to bylo vlastně za počin, to je takový dost ojedinělej. A tyho víc věcí bych se ptal, no i tady s tou show vlastně, jak to jako, jak to dává, že ho to furt baví, to bude přes ty hosty určitě, tak jak ty hosty vybírá. A no, nevím, asi nevím, jestli nic vtipnějšího. Jo, no já se těším, tak samozřejmě člověk je takový nervózní, protože tady má pocit, že musí to vlastně být humor, tak se snažím zbavit jako toho pocitu, že to musí být jako vtipný. A docela mi to jde, protože jsem dost unavený, takže to tak jako vypouštím, takže docela dobrý.